Jo, fajn. Počkej, nemáš dělat ty otázky mě? Ne, počkej, znova. Ne. No dobrý, ne, počkej, dobrý. Pokusu? Jak se máte? Pokusu. No tak, no dobře, mám se fajn, zdravím kameramana, ahoj. Ahoj! Já jsem Uršula. Já jsem vyhulená. Mahulená. Mám dát. Ne, já jsem, jmenuji se Evča Koplentová. Tak. Nás se svojí váhou. Vy jsi se posrala? No, rozhodně ne. Proč pak? Protože mě máma porodila doma v nemocnici. Já tam nejsem. Ale Ne. Ale tam hlavně nejsem, že strašně sedí koza. no ne. Nejsi nějaký. Moc ne. Jako vážný vztah. První byl Michal, druhý byl Kuba, Stačí jenom říct pak byl... na 10, A já to 7. musím spočítat, víš. Pak byl, počkej, Michal, Kuba, pak vážný vztah Petr. s Berkem. A poslední byl tak, jsem byla zamilovaná do Borise. No. To je tak všechno. A teď s kým chodíte? Momentálně jsem sama. Sama? Neříkala Sama to doma. nic jiného. Jo, sama doma. Sama. Tak vaše první sexuální zkušenost? Moje první sexuální zkušenost. Kolika letech byla? V kolika ve 13. S kým? S Michalem. Dál. Případně? Hanzíkem, že jo, to všichni znáte, že jo, ovšem. No, jistě. No, ale to nebylo úplně sexuální, to bylo jenom na půl, to bylo tak s tou kamerou. No tak to bylo asi pak, a pak to pokračovalo ve 14 a to už byla prvá sexuální zkušenost.